Čau ves. Minule jsem přidával hry 2 hodiny v kuse. Ani mi to nepřišlo. Jsem myslel, že to byla tak půl hodina. Zajímavý. Takže na co se tady podívám teďka? Jo, tohle už jsem přidával, takže teďka tohle. Nějaká kriminálka. 91, to zní dobře. Jak celé roce a to bude jízda autem. Střílení a turbo. Máční run. Mačkám run. Ježišmarja. Dobrý. Aha, tak tímhle se střílí, tohle bude turbo. Ježišmarja, člověk se podívá, kolik jede. Už se to tady seká. Tachometr, nemám tady nějakou druhou rychlost, asi ne, 250, 300 km za hodinu bude dobrý. To bude stačit na jedničku. Tady nic není. Tohle je. Aha. Skore to má, tak je to dobrý. Asi někoho budu chtít sejmout brzo. Jsou asi nevinný, ne, tady ty auta. Co když ho zastřelím? To není tak jednoduchý. Jsou nějaký neprůstřelný, ne? Jo, tohle mám sejmout. Tam vraždím nevinný lidi. Když tímhle se to nedá trefit, ale už hoří. To už ho musím dodělat. No jako ovladatelnost teda nic moc, doufám, že to nezhasne, než ho sejmu. A hlavně hrozně rychle přeskakuju z toho, já dám turbo. Já mám houkačku, když tak jedu, že ty sprajty těch aut, že jsou v dálce malinký a pak asi dvakrát to skočí a už jsou obrovský. Tak trochu neodpovídá. Tam turbo, kde mám nějaký damage, vzdálenost, turbo tady nemám omezený, zdá se, ale damage mám. Už hodně, asi jestli to neubývá teda. No, tak jednoduchý to není, ale podíváme se, jestli už to tady není, myslím, že ne. Není. Takže to bude závodní, když je to spíš střílečka, ale dáme závodní. 91. Tady někde, kde hořel, tak to damage se zvyšovalo nebo snižovalo? Podle mě se muselo zvyšovat. Že už tady hoří, takže tady je největší oheň. Ale to je takový, takhle to bude lepší. Tak, nahoře dole je nějaký ošklivý pruh, ten oříznu. A to je všechno. Teďka bude díl trvat to přidávání hry, protože já uploaduju video, který jsem natočil. Ne to 2hodinový, to bych tady byl až do rána. Ale to ještě předtím. Takže je zahlcený internet. Takže teď spin pair. Muzika. To je úplně jedno. Co to je? Aha, doplňovat obrazce do sebe. Zajímavá věc. Tak to neznám. A můžu to takhle otáčet. Ježišmarja. Jsem to moc rychle poslal dolů. Tak tohle pošlu sem. No tohle pošlu kam. Hele, červená. To proč nic? Já to můžu otáčet a ještě to můžu měnit. Sakra. Domeček jsem dal dohromady. Teď můžu dát dohromady... Nic. Mohl jsem. To je moc rychlý. Sakra, to je těžký.
ta příšerka. Takže dáme tuhle příšerku. A ono to sežere všechny stejný v okolí, tak to je dobrý. Tak, tady dáme zase příšerku. A tamhle vlevou mám napsáno, nakresleno, co to dává dohromady. Tohle bych otočil a dal vzhůru nohama, tak to bude hvězda. A už se to zrychluje. To ono to sedne a hned to platí. To je špatný, já jsem zvyklý na Tetrisy, kde je to udělané tak, že když si to sedne, tak to ještě chvíli čeká a můžu to měnit. Ale už se to zpomalilo. Tohle šoupnu sem. Tak tady můžu maximální barák. To jsem měl hodit spíš někam dolů. Co bych to udělal? Ne, asi tak. Potřebuji ty šedivý dole. A nebo tyhle. Tak. Šedivá. Tak. A další šedivá. Takhle. Na to skoro má. Takže je to dobrý. To je docela ale na palici tohleto. To jsem asi neměl dělat takhle. Ale jo, teď to zametu. No, už je to zase nějaký rychlý. Červenou mi nedaj. Už je to pomalý. Dali mi červenou a to musím dát takhle. Tak, to jsem... Jo, dobrý. Já jsem to chtěl dát vždycky dolů, ale ona to nejde dát dolů. Protože to musím sloučit. Žlutej, hnědej, tady nic takového nemám. Zelený, žlutej, takže takhle, ale radši tak. Zelený. To je blbě, takhle. Baráček, ten je na nic. Všechno je mi na nic, takže to tam dám takhle. Žlutej. Žlutej bude potřeba teďka. Ale já bych tam potřeboval dát hnědej. Zase zelený. Takhle. To jsem udělal blbě, jsem si to tam zacpal, ale nevadí. Teď zelený sejmu. Jo, oni se mi tamhle, tam byly 4, teď jich tam 6. Těch tvarů. Jasně, ty modrý tam ze začátku nebyly. A ty zelený. Bych potřeboval dát zelený dolů a pak ho překrejt. Zelený dám dolů. A teď ho překreju. On to tam vyžere. Dobrý. Bych potřeboval hnědý dát dolů. Hnědý. Červený. A kdy bude konec nějakýho levelu? Proč je to tak rychlý? Ježiš, přidal se mi tam další nějaký sud hnědej. Tak baráčky. Asi to šoupnu sem. Tohle bych mohl tady vyžrat. Tak vyžeru jenom jedno. A tohle je sud. Tohle je ten novej, já ho dám sem. Ne. Takhle, dobrý. Vyžeráno. Ježiši, to se mi nehodí. To se mi taky nehodí. To musím dát sem. Tak. Tady ten spodek takhle. To jsem možná mohl rozdělit žlutou tam a hnědou sem. No, to jsem neudělal dobře. Sud. Poprvé jsem sejmul sud. Tak tohle. No a pak nic. Tak teďka. Teďka tu červenou. Už to se zrychlilo.
Ne, takhle. Tak. Sakra. Ne. Uf. No a tamhle to modrý neotočím. Já zablokuju sud. Hele, teď bych mohl tohle a tohle rychle otočit. Jo. Tak, teďka to šedivý, to bych mohl dole dát. Tak. A barák. A modrý. Hned to hodím dolů. Ale nějak se mi to tady plní divně. Moc se mi to nelíbí. Sakra, tam se mě hodí teďka ten barák. No, teď co s tím sem? Já nechci tu modrou se jí zbavit, protože jsem se jí klidně zbavit mohl. Tam na nic, když jsou dvě na sobě, tak to k ničemu nepomůže. Teď potřebuji červenou. Pomalu. Tak tohle nevím, kam dám. Ne, já jsem tady na barák. To byla chyba, já jsem... No to nebyla chyba, to bylo prostě nedokonalost. Že jsem to nezvládl. Ono se mi to neotočilo. A sakra, si umřu. Byla se blbost. A, zpomalilo se to. A už tam mám další znak navíc. Ježiši. Ne. Tak to už je zlý. Bych potřeboval zelenou. Zelenou hodí doprava. Jo. Házím zelenou doprava. A teďka mi zelená nepřijde, to je jasný. A teď tohle musím dát doleva. Ale měl jsem to ještě otočit. A přišla mi zelená. Ta to trochu prožere. No, červená, ta mi moc nepomůže. Modrá, ta mi taky moc nepomůže. Žlutá by mi pomohla tamhle. Žlutá tady ale není. Žlutá už tady je. Dobrý. No a teď to zrychlí, když... Pane bože, již jsem se z ničeho dostal. To je to dobrý. No tak já jsem skončil. To je konec. Ještě jednou jsem to otáčel. To je moc rychlý. Červená tady nemá, šedivá. Co je tohle za barvu? Dvakrát otoč to, to moc nezažereš. Ne, to nešlo, jsem nestihl. Modrá, tu jsem si teďka zazdil právě, no. Ale baráček, ten jsem si zazdil. Sud. Aspoň sud jsem dostal. Dobrý. Uhe. To je konec. Tak, to je konec. Sud doleva. Špatně. Aspoň takhle. Teď se to zpomalilo. Červená, modrá. No, je to. On? Ale zajímavá hra, takovou jsem ještě nehrál. Takže logické rok vydání 90. Něco tady u konce, kde už je to plný. Takhle. Přidat. Je tam Spiral Wave. Až se to odešle okamžitě, tak budu vědět, že to video je odeslané. Zase nějaký příběh, který nejde odmáčknout. Tak. Speed normal. Fast. Low. Radši fast. To bude ale spíš rychlost nějakého letu, ne? Nebo rychlost písmen.
je docela velká. Ale stejně to urychlím. Tohle všechno bych měl číst. Šílený. No tak tady vůbec nevím. To by bylo zase tak zajímavý. Já nevím, takovýhle hry prostě normálně nejsou, nebo já nevím, kde je vzít. Jenom nějaký Star Trek, Star Wars a to je všechno. Maximálně nějaká výjimka, že jo. Ale tady prostě je normální hra, když si použít tady warp. Odpal to někam, doleť tam a něco tam dělej. To chci dělat, ale chci tomu rozumět. No nic, takže nevím, nerozumím jazyku. Splatterhouse. Teď Splatterhouse. Už jsem tam zamítal, ne? To je s tou maskou, jak má na ksichtu, ne? No. Tak tady se beru baseballku. Budu jen namazávat na zeď. Super to. No. To je nějaký podezřelý. Není to tam, že by se to jmenovalo jinak? Nebo počkat. Všechny hry, je to tam. Já musím počkat, než se to načte, on je to pomalý teď. No. Dobře. Tak nic. Ale mně právě přijde, že už jsem to zamítal jednou, že už to tam... Nebo jsem to tam přidal. Kdo ví? Stratego. Něco mi říká, nevím co, že to bude nějaká strategie. Který nebudu rozumět. Tak tady si zmáčknu třeba jedničku. A tím jsem skončil. Takže nevím, jak se ovládá. Aby to stejně nemělo skóre a... Ani bych tomu nerozuměl, protože by to bylo hrozně moc textu. Japonský muž. Street Fighter 2, to už tam určitě bude. I když na tom PC engineu nevím. Podíváme se. Nic jo. Zajímavý. Jsem Street Fighter nikdy moc nehrál, ale vím, že je to dobrá hra. Pokud nemačkáte všechny klávesy jak magoři, ale děláte přesně to, co chcete dělat, tak je to výborná hra. Tak se to dá užít. Ale já jsem měl vždycky radši Mortal Kombat. Dvojku. A zase jsem si vzal tohle mamlase. To si berou všichni. Skoro to má, no, tak tady to nezmasím, protože já to neumím. No, já to potřebuji umět všechny ty chmaty a vědět, kdy, který použít. Bohužel vždycky mi lezou v oči z důlku, když někdo to hraje takhle. Všechno mačká náhodně a čeká, že vyhraje. To prostě vůbec ta hra na to není takhle udělaná. To takhle nemá hrát. Není o tom, že vyhraješ. To je o tom, že prostě si tu hru musíš užít. A přesně vědět, kdy jaký chmat udělat, na jaký útok a kdy se bránit a kdy ji natáhnout. A pak je to prostě geniální. Takže já to rád nebudu, protože mě to moc nebaví. Já jsem to nikdy neuměl. Ani jako se mě to nijak extra nelíbilo. Ale vím, že je to takhle geniální. Vím to třeba z toho Mortal Kombatu, ten umím, nebo jsem uměl. Takže já tam dám nějaký screenshot. Je to samozřejmě bojovka. A právě spousta lidí si myslí, že hlavní je prostě jenom vyhrát, takže když to nějak umačkám a zabiju ho náhodou. Mimochodem, když budete hrát proti někomu, kdo to umí, tak s tímhle mačkáním nikdy nevyhráte. S tím chaotickým mačkáním. Tady na mě zkoušel tohleto, ale ono se to tam nezabere. To je dobrý. Samozřejmě spousta hry o tom, že musíte... To už se to nahrál. Takže video je uploadlý. Že musíte, že jde o to jenom, že vyhrajete. Ale bojovky o tom většinou nejsou.
ty jsou právě. Samozřejmě, že potom, když vyhrajete, tak je to super, ale je taky super to, že na každý ochmat máte odpověď. Že mu to vykryjete a natáhnete mu, jak vám to vyjde, jak se vám to hodí. Ne, že prostě mačkám a ono to něco udělá náhodou a náhodou jsem vyhrál. Hurá, vyhrál jsem, to je na nic. Strip Fighter, jo, co to je? No moc kvalitně to nevypadá. Tak ho si vyberu. Yuki versus Amanda. Skoro to má taky tu dobu, ježiš, co to je. To bude hrozný. No. Co to je? Kozí útok. Tak, to jsem nečekal teda. To musím dát do toho screenshotu. Já umřu. Což jsem teda čekal, že já tady umím akorát kopat. Já, takže tohle tlačítko je kopání. Tohle je taky kopání. Obě tlačítka. Co to je? Obě tlačítka dělají to samý, jo. Zajímavý, no. To asi moc kombinací tady nebude. Já hodně mačkám, tak udělám tohle. Tak jeden kop, druhý, dobrý, dostal jsem. Tak ještě jedno kolo. Urychlíme bonus. To je odmáčknout, ne, nejde, to bych tady čekal jakou dobu. Aha, baba. Ujelo vedle, ukázali mi kolena. Zajímavý. Teď už asi nevyhraju. No. I když ty první bojovníci, tady to asi nebude tolik. Má zase kozí útok. První bojovníci většinou jsou jednodušší. Ale nevím, jestli tady to bude tak promakaný. Jí hryžu do ramene. Tak. Kolínko hezky. Já chci udělat ten svůj útok. Ježišmarja, teď máš nula. Tak. Teď mi zase budou dávat milion času, body. To mám teď zrychlený, kdybych to jel pomalu, tak nevím teda. Aha, takže jak se to jmenovalo, strip něco? Už to chápu, to je jako strip poker. Kolena. Dobrý. Ještě se podíváme, jak vypadá tato, ta druhá. Jakýho ptáka na hlavě. Co tam dělá? Ahoj. Jo. A sakra. Já se motám, sakra. Nebudu si dovolen, já potřebuji hodit tu speciálku, hodí ne, no. Pozdě. Ale teď se motá ona. On to se mi moc nenatáh. Au. Teď se motám zase já. Ani nevím, jak se tady kreje. Jestli se tady vůbec nějak kreje. Co to je? Tak. A je to. A ještě budu mít jeden pokus, ale já už to ukončím. Strip Fighter 2. Že tady není Strip Fighter 1. Takže to máme boj, ne, to máme erotické. Jakmile je tam erotika, tak je to, ať je to jakákoliv kategorie, tak je to vždycky erotická. To je první v PC Engineu, kterou dávám do téhle kategorie. Může být tohle? Tohle je takový normální, tohle je lepší. Tak, oříznu to.
Ježíš, já zase nevím, jaký je to rok. Proč? On toto ani není. No tak proto to nevím. Tak, to musím i googlit. Tak, co je to? Devadesát tři něco. By to bylo ono? Tady zase 92. Street Fighter 2, 93. Moc se mi tomu nechce věřit. Když se podívám ještě někam. Se asi moc nepodívám, no. Budu tomu muset věřit. Když tak se to upraví, jo, někdy. Street Fighter 2 a hentai, ono to teda hentai není. Zase nikdo neví, o čem mluví. No nic, no. Tak jediný, co jsem našel, bylo kolik? 93. Tak to tam dám, 93. Přidat. No, takže já to asi ukončím, protože video už jsem odeslal, leda, že bych začal odesílat další, ale to už má 3 giga. Ale tohle se odeslalo docela rychle. Že bych to ještě dal. Se rozmyslíme. A to by se asi mohlo odesílat moc dlouho. Ještě zkusím tohleto a uvidím. Battle mode. Start. Je. Urychlíme. Já nehraju. Má být. Jo, hraju. Já jsem ten zelený. Já nejsem. No nejsem. Jsem tak, já nevím, to hraje samo. Co to je? Mám to nějak odstartovat, takhle to můžu akorát zastavit. Nic. Tak to není, co to je, já to spustím znova, zkusím tam vybrat něco jiného než ten Battle Mode. Urychlíme, spustíme, practice, ale practice nechci, já nechci nic zkoušet, takže jinak. Tady vidím něco jiného, tady toho třívočáka si vemu. Jo, jasně, ono to hraje samo, to jsou nějaký boje a já mu tady akorát nastavuju, aby byl chytrej. Co bych mu tady dal destruktivní, aby byl hodně. Víc toho už nemůžu. OK. A teď on to tady bude dělat. Tady taky nemůžu, to je už jenom třívočák. Tak. Je extra inteligentní. A to teda urychlím. Co to udělá? No, tím nevypadá, že by byl nějaký chytrý teda. On vůbec nestřílí. Zatím je to nerozhodně. Trochu vede nepřítel. Jestli bych měl čekat takhle dlouho, než se zabiju. Ale já ho zabiju. Já ho zabil. Hurá. Bonus, win point, adjust max 250. Takže teďka ho můžu ještě vylepšit. Asi.
Jo, můžu. Takže kdybych mu dal třeba rychlost. Jak to, že mu můžu dát 200 šedé, když mám max 200 šedé, aha. Tak jo. No, to je o ničem. Jako dalo by se možná počítat jako skóre. Tady to max. Nemá skóre. Možná počítat max. Tak, super motaru. Tři mráčky. To odstartuju. Zase jsem přeskočil úvodní obrazovku, asi jestli tam nějaká byla. Ale vidím, že je to hodně textu, takže když to tak urychlím a odmačkám to všechno. Ne, tak to ne, to už je moc. Nerozumím jazyku. To nebude to samý, že jo? Ale někdy ty další díly předělají, že jsou úplně jiný. Ale dost často je to úplně to samý, což je dobře, že je to úplně to samý, akorát trošku buď pokračování, nebo trošku vylepšený někde něco, opraveno, nebo jenom nový prostředí. A tak by to mělo být. Když mám rád jednu hru a je druhý díl, tak chci, aby ta hra byla stejná, pokud možno. Jenom abych šel dál a pokračoval a měl tam nové věci, co dělat a tak. Ne, aby to úplně předělali. No, tak tohle stejně nerozumím. Superstar Soldier. To je zase takováhle střílečka. To už tady mám přidanou. Ty bonusy vypadají podobně jako ty nepřátelé. Ty červený. Jo, tak tohle už jsem sem přidal. To ani nemusím kontrolovat, to už vím podle těch střel. Ale stejně si to radši takhle dám, ale nemusím. To 100% tady je. No, tady jsou rovnou ty střely kulatý. Takže další. Super volejbal. To je ten 2D volejbal, ten je dobrý. Ten jsem hrál na nějakým, možná i na Commodoru. Nebo na něčem. A to bylo dobrý, jenže zase jsme u toho bodování. No, to je ono. Jsem já? Já neumím podávat. No, co to bylo? Tak to jsem rozhodně byl já. Teď mi to ukáže on. Vedle. Co kdybych zmáčil druhý tlačítko? Zkusím druhý teď. Ne, že by mi to pomohlo, když jsem stál vedle. Co to děláš? Jsem neudělal vůbec nic, tak radši budu zkoušet to první. Pomalinku. No, aspoň tak. Já chci aspoň odpálit jednou míč. Ten hodí zase velký, ne? Ne. Dobrý. Dobře. Teď hodí smeč. A to věděl. Au. On ho zabil. No a to, co s tím bodováním, no? Já nevím, jestli to mám, ne, je to sport, tak to nemusím zamítat, nebo bych tohle to měl. Ne, to zbytečný. Ale poslední od Susano. 89. Puste mě na to, to zrychlím. Tenhle prostě nechápu. Mám zrychlený jak blázen a ještě to trvá strašně dlouho. Si představím, že tohle to běží pokaždý, když zapnu tu hru. A ještě to nemůžu urychlit. To přece nějak musí přeskočit. Jsem dal konty. Jak se dostanu zpátky? Já už se zpátky nedostanu. Jo,
oni mi tady dovolí si tady navolit, co chci. A s tím budu začínat, no to je teda. No, zpátky už se nedostanu. To musím spustit znova. Ono stejně to bude nějaký RPGčko, který nepřidám. Takže dám start. Dlouho podržet start třeba. Dlouho podržet select. Držet jedno tlačítko. Držet druhý. Držet obě. Všechno. Ale něco se stalo. A dám znovu start a bude to zase znovu to samé. Jsem jenom vyskočil do menu. No tak já to musím prostě takhle přesvištět přetáčením. Ještě nějak odmačkávat ty texty. To asi ani nejde. No, ale už jsem někde. Ten furt hraje samo. Teď hraju. Ne, furt nehraju. Furt je to demo. Nehraju. Nehraju. Dali mi 150 korun. Přijde, že se to vykresluje, to, ten text pomalu, i když furt držím to urychlení. No tak to už vůbec nemusím, jako. Teď už to konečně ovládám já. No, takže nerozumíme jazyku. Chase Hakve. To už tam bude. Si vemu Chase. PC Engine. Je to tady. To má v názvu i tu firmu. Takže další, ale to už je téčko. Ale já bych to mohl dojet. Tentokrát. Teď otázka. To nebude ani moc dlouho trvat. Jsou tak 2-3 stránky. To už ani nestihnu odeslat to druhý video, takže ho asi ani nebudu odesílat teďka. A nebo bych mohl, jenže ono je moc velký, to bude trvat aspoň 2 hodiny odeslat. Ne. Pojedu tady to další, už mám nahráno 40 minut, že bych to přerušil. Ne, asi ne. Pojedu prostě dál. Moment. Tohle to jsem neskoušel. Tak jdeme na to. Co to je? Nějaký pračlověk? Vypadá to pračlověcky. Je, to už tam ale mám. To je Wonderboy. A už běžet rychle, dostanu skate. Já chci skate. Takový velký třešně. Naštvaný ty. Šneci. Takovýhle velký sběratelný věci, ty si teda nepamatuju. Já chci skate, teď bude skate. Ha! Ňa. Nechte mě. Ptáci. Tak tohle jsem asi nepřidával, tady jsou ty nepřátelé a všechno je tady nějaký. Mám bumerang. Jak všechno moc velký. Musím se podívat. Oheň ne, dobrý. Totiž nemůžu zastavit, když mám skejta. Můžu jenom přibrzdit. Co mi to dá teď? Nějakou ochranu. Pryč. Dobrý. To jsem hrál hodně na Komoušovi. Jsem to hrál a vždycky jsem to dohrál a tam to jede zase od začátku, jak jsem to hrál několikrát okola. Na konci byl takový boss. A ten se párkrát změnil, myslím, že dvakrát se změnil. Potom už měl na hlavě takovou masku s
se zobákem. A pak už se neměnil, pak už byl furt stejný. Furt se to bylo hrát dokola a dokola. Jsem mnohokrát otočil. No tady to je nějaký divný. Nějaký moc upravený. Žába. To je vůbec... To není žádná výzva, prostě jdu. Na Commodoreu to bylo lepší. A to je i na mnoha jiných platformách. Jsem si možná neměl brát ten boomerang, tady to bylo lepší. A tady to vypadá, že je asi nejhorší verze zatím, co jsem hrál. Jau. Oho, tak to už hrát nebudu. Nic moc teda. Se podívám, jestli se to nějak nemenuje Adventure Island. Neboli Adventure Island. Aha, je to vůbec ono. Teda nepamatuju, že bych tohle to přidával. Co to je? New Adventure Island. Island. No je to ono, já jsem asi nedošel moc tak daleko. No když mám screenshot s těma bodama, tak jsem to hrál asi tak 5 sekund. Takže jsem si potom nevšiml, že to je tak ošklivý. Takže už je tu pod jiným názvem. Tak, co je tady dál? Takeda Shingen. Jsem samuraj. Nemám skóre. Mám jenom XP a ještě k tomu... A tamhle nějaké číslo. Už mám 10. Takže do něj musím dát dvě rány. Správný bojovník dá jenom jednu. Nezdrhej, no tak. Čtyřicet, to by mohly být body, ale spíš to budou nějaký peníze. Hele, kej novej. Tohle se stačí dotknout a on mě zraní. 120 už mám. Animace jenom nohou, jinak celé tělo stojí staticky. Takže já půjdu ještě kousek dál. Protože třeba tady najdu krám a ty prachy utratím. Nebo co to je? No, někdy se totiž musím i podívat na Let's Play na YouTube, abych zjistil, jestli to, co chci počítat jako body, jestli to není nějaká měna. Tak se podívám, na začátku má 0, jo? A pak postupně, jestli to jenom narůstá a narůstá. Pokud jo, tak to můžu počítat jako skóre, ale pokud je to nějaká měna, kterou můžeš utratit, tak se to nedá počítat. Protože aby ses potom dostal vejš v žebříčku, tak se nesmělo nic za to kupovat, nesmělo bys to utrácet. Což je blbost, no. Tě sejmu, ty parchante. No jako moc zábavný to není. Jako hranic moc. Ježiš, tyhle nemám rád. Na konce jsou tady 3. To skákání je tady úplně na nic, protože ve vzduchu nemůžu seknout. Můžu to aspoň vzít tohleto, ale mohl jsem to rozbít. Jsem to rozbil, něco z toho vypadlo a zabilo je to. Tak dobrý. Tamhle ještě někdo je. A já jdu dál. Co to je? Houby, jo. Dost divný houby. Jestli jsou to houby. Ty expy teda nabíhají hodně pomalu. Ten
se kreje, tak zabiju tohle. A už jsou tady zase tři. Teďka nemám granáty. Když oni se krejou, co s tím mám dělat? Ale už jsem je dost nasekal, takže už by mohli padnout. Ještě jedna rána, jsi tuhej. Tak. Mám 820. Hrozná ovladatelnost. A hlavně, když sekám, tak se zastavím a nemůžu se hýbat. Což je... Hele, nový nepřítel. Ten jen píchá na dálku. Jo, tady jsou nějaký sochy, nemůžu je rozbít. A toho, když zabiju, tak z něj vypadne nějaký nový znak. Jestli mě dřív nezabije. Vypadá, že mám jenom jeden život. Nechte mě, se bojím. Co je? My jsme se zasekli. Bylo se dobrý, že se to takhle vymakalo. Ještě žije. To je nějaký nový, ne? Tak. Teďka vyřídím tebe. Dobře, tak vyřídím někoho jinýho. Tohle bych měl ještě přežít. Tak. No, nevypadlo z něj teda nic úplně novýho. To už jsem znal. Mně se zdá, že když půjdu furt dál, jestli mi to dovolí, hele, tady zabije. No jo, ono je to zastavilo, minule je to zabilo. Tak to jsem prováhal, to byla škoda. Když půjdu dál, jestli mě to pustí, co to tady je. Hele, tady další bonus nějaký. Zase. Tentokrát, ale už vím. Tak, ještě tohle bych mohl stihnout. Tak, a nahoru. Hele, boss. Ono to vypadalo. Vypadá, že já je nemusím zabíjet, že mě to pustí. I když je nezabiju, tak mě to pustí dál. Jau. Ten boss má tak málo životnosti, jo. Ale asi mě zabije dřív. Když mě zabijí tím, že se mě dotkne, to je nespravedlivý. Vždycky dvakrát sekne a pak chodí. No a pak mě zabije. No tak už se nedozvím, jestli na konci levelu nemůžu třeba nakupovat. Ale zkus, risknu to. Jako skóre se zapisuje hodnota u zlatého symbolu. Je to mlátička, i když divná. 89. A nějaký screenshot tam dáme. S bossem, ne? Někde předtím. A ty XP, to než naplním, teda tak nevím. No, tam splývám úplně. Tak takhle. Tak, co je tam dál? Prototyp nějaký, takže dáme tady to Tatsujin. 92, to bude vymakaný. Vypadá to na střílečku. Se nehybu, puste mě. No. Druhý tlačítko hodí lepku. Ještě mám dvě. To nejsou zvuky, jenom muzika. Nechci, to radši zvuky než muziku. To byla asi rychlost. Tohle bude power, lepší střely. Nevypadá to, tak asi budou účinnější. Ježíš Maria, proč takhle trapně? Jsem se takhle k toho pravýho, že jsem to zalomil do toho levýho. A zase od začátku. Tak já
nějaká zelená planeta. Teď vidím bombu. Ježiš, já jsem se bál si. Právem. Ještě hodím bombu. Už nemám. Uf, byli hrozně nebezpečný. Tohle je právě to, co nemám rád. Rychlý střely, ale jich pár. Radši hromadu. Ať se mám čemu vyhejbat. A nejenom, že mě to smete. Co to je? Jaký podezřelý. Bude to střílet. Asi od začátku. Ne, dobrý. Aspoň, že tak. To jde zabít úplně v klidu. Nemusím k tomu. A do toho nenabourám. To je dobrý. Tohle už začíná být zajímavý. Esko to nechci. Já chci nějaký lasery pořádný. No, taky se hodí být trošku rychlejší. Abych mohl líp reagovat. Péčko. Druhý péčko. Furt nevidím změnu teda. Tři péčka tamhle už jsou. Co to je? Oh. Tak přece jsou tam jiný zbraně. Ale čemu jsou ty péčka, to by mě teda zajímalo. Na to radši nepůjdu. Bomba. Teď bude boss. Radši hodím bombu. Ještě jednu. Tak. Taky. Radši lepší než chcípnout. Teď tady vyletí třetí a je po mně. No a přece jsou tady zvuky. Asi jsem je předtím neslyšel. Byly jenom takový nějaký malý. Všechno tady smetu, nic nemá šanci. Co to? Ne, já jsem si vzal ty základní střely. Proč? Já se tady bojím lítat do těch krajů a ono je to úplně bezpečný. Game over. Tak to bylo rychlý. A zrovna, když mi to tak šlo. Takže letadla. 92. Screenshot, dám si tam nějaký s tou zelenou zbraní asi. I když tohle tady bylo taky zajímavý. Tohle sem dám. Tak, přidat. Tatsunoko Fighter. Proč tam není rok? No to zase nemá skóre, takže tam rok nemusí být. A ještě ke všemu jsou tady keci. Keci. Jsem nějaký farmář, zase s nějakým koštětem. Můžu jít dovnitř? Můžu jít ještě dovnitř, ještě je to nějaký RPGčko. A to vypadá nějaký krám jenom. Něco jsem mu odpověděl. Můžu tady někoho zmasit? Lékárna. Sto prachů chce. Nemám prachy. Už nám mi dávala úkol, že mi dá stovku, když něco udělám. Jsem řekl, že ne. Co dělá? Stovku chce. Všichni chtějí stovku. Bambusárna. Pavouk. Já jsem ho sejmul, nic mu netrefil vůbec. To je oheň s brýlema. Pavouk. Jau, teď jsem to přeskakoval. Ježiši Maria. Jaká divná detekce. Bohně s brýlema tady lítají, ještě mě zabijou. Pavouk. Jdi pryč. Co to je? A to má nějaká pomoc. To se jmuli za mě. Vyjeď nahoru. No tak. Já chci dolů. Mňam, životnost. No, zase není to taková blbost. Až na tohle. Takže jsem moc široký, no, a je po mně. A už mě odnesli nohama napřed. No, jenže to nemá skóre, no, takže smůla. Tenno Koe Bank.
nějaký bankovní lupič. Ježišmarja. To bude asi nějaký program, ne? Jenom. Co to? To asi neumím spustit. Vygooglíme si to, co to je. Tennokoe Bank. Co to je? Tady asi nenajdu. Na začátku to bylo, ale... List hardware. Bank. To je nějaký zařízení. Tak to není hra. Není hra. Saint Dragon. Saint Dragon. Tak to už tam bude. Tak to tam nebude. Tohle jsem ještě neviděl. O! Oh. Druhý tlačítko. Dělá to samý. Odvírá hubu. P, teď budu silnější. Tak pojďte. Co to je? S, rychlost. Kudlanka nábožná. Není to doufám váděcí. Takový mizáci tady. Co je zase tohle? Robotický pes? Pryč. Půjde zpátky? Ne. Spáchal sebevraždu. Radši ho nebudu pokoušet. No, co to je no? Aha, rozprašovač. Se vrací. Sejme zezadu. Zákon zezadu se nechodí. No dobrý. Mě nedechají rozjet. Teď já nevím, on odkud přišel. Oni jsou tady vepředu. Kdybych ho třeba tady zabil, tak by potom nepřišel. To jo, to bych ještě bral. Takže tohle musím nejdřív rozstřelit. Tak. A teďka on přijde ze zadu, skočí. Já budu dole, tak. Sejmul rychlost, tak pojď, skoč si, tak, to do tebe naperu, ale on propadne dolů, ne? Co bude teď? To by vypadá na buse. Kudlanka. Další nenechám ji ani vystřelit, respektive hned jí to pokosím to, co vystřelí. Radši pryč. Tak, teď pojď. Pse, teď jsem na tobě připravený. Udlanka ne. Ale tady je nějaká věc. Se mi zrovna hodilo. Co to je? Asi nesmrtelnost. Ale zkoušet to nebudu. Ne, teď bych to zrovna zkusil na něj. F. Stůj. Tebe sejmu. Tak. Co hlasitá hudba. Co to bylo? L? Ale nová zbraň. No. Větší rozptyl. Změnila se hudba, takže boss. No jo. Velký pes. Velký bulldog. S rohama. To není bulldog, to je bůl. Budu muset pryč. Tohle taky nemám rád, když bosové chodí ke mně dopředu.
Ježišmarja, to je parchant. No, ale docela dobrý. Takže letadla 90. Bych možná mohl nechat u toho bose, no. Ale ne, já to nechám u těch psů, nebo co to bylo. Tady bude nějaký skákat. Třeba tady, ale tady zase skáče a nic jiného tam není. A jo, to bych mohl takhle. Tak. Terra Cresta 2, takže to taky znám. Sice nevím, co to je, myslím, že střílečka. Z automatů. 92. Normál, co tam může být? Skóre. Tím to vypadá dost divně. Jako nějaký Tetris. Docela nepříjemný zvuk. Stačí držet. A je sinusoidy, který kopírujou útoky. Nebo nálety. Co to je? Taky bonus asi, vem si to. Mám 3 F. Aha. Jednou jsem vyplejtval teď. Můžu být tady, ne? Ono mi to chcípne, když to... Už mi to asi chcíplo. Teď nevím, jestli kvůli tomu, že to nabouralo, anebo že to přestalo... Že už to tam bylo dlouho. Au! On střelí přímo na mě a já se tomu nevyhnu. Proč, jo? Aspoň tady to jedno zabiju, ne? Snad. F. 10 000. Já bych spíš nějakou zbraň. Nechte mě, nebijte mě tady v rohu. Nic mi nedali. Takový hezký nálet dělají a nic mi nedají za to, že jsem se střelil celou letku. To bych měl být. Odměnu, hele, 4, co to je? Oho, jaký plamen. No, aspoň, že nestřílej. A ještě můžu hodit tu speciálku. Co když hodím druhou? Ne, nejde, až zmizí tohle. Tak schválně nebudu zbourat, jestli zmizí časem. Nebo jestli zmizela bouráním. 5, co to je? Jaký ohnivý zadek. A já to můžu odpojit. Tak to zmizí časem. Teda, no, časem to zmizí. Jsem oboje odpojil a je to přede mnou a chrání mě to a střílí. A teď se to vrátilo. 2. To mě bude stát život. Ani jsem to nestihl začít říkat. A už mě to stálo život. A už jsem skončil. Takže, tohle vypadá taky dobře. To jsem tam určitě nepřidával, radši to zkontroluju. Tak, jak to máme? Nechcete říct, že jsem začínal až tady? No proto. 92. Letadla. A nějaký hezký screenshotek. Tady ty kulatý nájezdy, ty byly pěkný. Takhle bych to mohl nechat. A počkat, tam něco vyjíždělo, ne? Takhle. Tak, Thunderblade, taky známý jméno, nevím odkaď, asi z automatů, anebo se mi to jenom zdá. Tak to se mi jenom zdá. Rakety můžu házet dolů, on míří dolů ten vrtulník, ale má hroznou setrvačnost. Jo, a on střílí, nebo ničí jenom tam, kde to dopadá, což je logický. Kde dopadají ty střely, takže já musím přímo namířit. A auta zničit nemůžu, ale tank jo. A co když tam hodím ty rakety, k čemu mi to je? Hele, tady jsou nějaký vojenský auta, ty jsou asi zlý. Ne, normální auta prostě nezničím. No. No je to teda divný. On je to nějaký pseudo 3D, ty baráky.
mě ta setrvačnost je hrozná. Ale co se to děje? Aha, tak teďka je to proto. No tak tohle. Už asi z automatu tohle to znám, tenhle ten pohled, tamten ne. Jo. Kolik mám životu? Těžký, nepřehledný, divný. Dobře, takže to máme... No teď se je to zahru, když to ze začátku to bylo, byly letadla a takhle ze předu je to střílečka. Asi to dám do letadel. 90. Ale to bych to měl teda tam dát screenshot tady ten. Říznout, odeslat. Time Cruise 2. Tyhle ty hry, které mají vždycky jenom druhý díl, jsou mi podezřelé. Co to je? Dveře? Cestování časem, to bude nějaká. Nějaká cesta časem. Tak, žádný practice, tak to už... Aha. Je, to vypadá hezky. A to se bude zase blbě ovládat. Když jsem měl předělat ovládání, protože... Šipka doleva a tlačítko. Šipka doleva ovládá levou páčku a tlačítko ovládá pravou. Radši budu mačkat obě najednou. Tohle jsem asi... nepřidával. Ale ono to má víc pater. Dobrý, tak to nebylo moc dobrý. Jo, ještě do strany to může jít, no tak to je vymakaný. Ne, co to je? Vrátí se to sem. No tohle, teda to je podvod, tyhle ty boční strany vždycky. No počkat, tohle už je mi povědomí. Tady ta šipka nahoru, co jsem rozsvítil. Radši to budu muset vygooglit. Tak. Někam se... Ale spíš to bude... Jasně, když je ta dvojka, tak ta jednička se bude jmenovat trošku jinak. A tu jedničku jsem určitě přidával. Ale tohle ne. Ale kdo ví? Ne. Tak. Ještě víš. Sakra, jsem si splet zase ty tlačítka. Když mačkal v oboje, tak si to nemůžu splíct nikdy. No, tam nahoru někam to chci dostat. To nejde, sakra. Ale už mám dvě ze tří. Obarvený. No, ještě do tu. Ne, teď neuvidím, co se stane. Žiju docela dlouho. A mám tady jenom dole rozsvícenou desítku. No, tak teď už dlouho žít nebudu. Tady už mám dvacítku. Tak se mi to líbí. Ne. Servis. To bylo. Tak, já potřebuji vejš, tady se zase doklepu tamhle dolů a mě to hodí, no zase doleva. Ještě, že je to tamhle zavřený. Ne, čumím na blbosti a neodpaluju. Dobře, no teď jsem obarvil tu třetí a je mi to k ničemu. Tak pojď. No jako vypadá to promakaně, ale moc, jako že by to bylo extra zábavný. Hele, druhá, ještě tu jednu.
Doleva, ne. A ono by to stejně asi nepomohlo, oni mají různé barvy. Co to je za čísla? To je osmička? To první. Co to má být? Nic. Žádný extra bal. Tak to nevím teda. Nevím, co to je za číslo. 3-5-2, ale to předtím. Jednička, dvojka to nebude, trojka to nebude, čtyřka to nebude, pětka to nebude, šestka to nebude. I když, ne, sedmička to nebude. Sedmička? Ne. To musí být osmička, no. Tak je to osmička. Tak já se ještě podívám teda. Je to tady někde popsaný? Prdlajs. To bych chtěl asi moc. Time Cruise. A vypadá to stejně. No tak teď je otázka, jestli je to stejná hra. Jednička a dvojka. Jak se to pozná? Jestli to vypadá stejně. Takže já se tady podívám. 91. A tohle je 92. To je nějaký divný celý. No nic. Podívám se. Tady jak to vypadá ten. A on vypadá stejně, že jo. Tam jsou dvě oči vlevo. Dvě oči. A tohle tam je taky. A tady čtyři zelený. To si přidávat nebudu, no. To je takový zásek. Zásek tam je. To je stejný. Tak já to přidávat nebudu. Vypadá jako toto. Tak. Titan. Co pak to je? Vypadá to něco vesmírného. Level 1 start. Ježiš. Co? To je nějaký arkanoid nebo co? No, když to všechno vybourá, tak se stane co? Tady mě nic neohrožuje. Tak, poslední. Tady nemůžu nic dělat. Teda jako, jenom můžu se pohybovat. Tlačítka nic nedělají. Co bych ho poslal takhle jak šikmo, tak. Ježišmarja, zase jsem ho srovnal. Dobře. Dobrý. Aha, to je všechno. Beru. Nemůžu furt nic dělat. No tak to je arkanoid, takový speciální. Mám to na čas. A skóre to má. Potřebuji dostat pryč balóna. Tak, to už si poradí snad, dobrý. No a teďka vždycky dostat ho odsaď pryč.
spíš k naštvání, než aby mě to... Ne, když už... Tak, ne. Špatně. Tak, takhle. Teď to tady zablokuju. Ježiši Maria. Tak. Času je dost. Dobrý, to musím asi sebrat. Teď se musím dostat ale sem. Tak, zablokovat. Tak, to už bude. Dobrý. Stage 1 furt, jo. Míče 2. Tak, kdyby to šlo nějak líp ovládat, ale... Tady lítá jak splašený. Dělej něco, tak já tady zatím budu sbírat. Nevím teda proč, asi nějaký bonus jenom ke skóre. Takže kolik mám skóre, to mi nabývá? Ne, tak to nízké ke skóre. Nevím, co to je. B. B jako bomba, ale nemůžu žádnou položit. No, dolů. Vybourat. Tak, hezky teďka do strany. Ale do jiný. Tak, kde seš? Přijeď. No, to je takový blbý, když ho musím tady všude honit. Místo abych já to řešil. Tak, tady už to je, ale teďka potřebuji... udělám. Ještě tyhle ty tři, kdyby se dole zasek. Kdybych ho uměl zaseknout, sakra. Jsem zkazil dolů, tak. A teď ho tady zastavím. Jak to, že to nejde? A teď jsem ho zastavil. Tady potřebuji, aby... Jo, já ho můžu zastavit ručně. A, takže takhle, zastavit tak. A teď, on mi odlítne. No, pojď sem. Dobrý, ne, zarovnej se. Kde seš, já tě zastavím, já se tu musím dotknout a zmáčknout, abych ho zastavil, dobrý. Furt stage 1, jo. Ale tam mi chodí smrtky. Když do toho vlezu, zabije mě to. Ne. Jo, mě jo. Mě to zastavilo. Pryč. Ale míč to určitě zabije. Takhle naši. No. To pro kos hezky. Bomba. Kam šel? Ne, tam nechoď. Tady nějaká jednička a tam se to chci. Aha, tak to musím rozbít. Ježíš, co děláš u lebky? Tak, i tady proto s. Už to vzal? Už to vzal, ale nevím, čemu to bylo. Je splašený, asi spít. Ještě tu jedničku. Bude třeba život. Kam jde? No by to chtěl být aspoň menší, abych toho víc viděl. Ale on někam odlítne. A už to sežral. Jo, byl to život. No já se nedostanu snad do druhého levelu. To je hrozně zdlouhavý tohleto. No, takže... Co tohle? Toto bude nějaká bludišťovka, bych řekl. Nebo pinball. Možná pinball, když je to s kuličkou. Kolik tam bylo? 91. Tam to nám, když tam byly vidět ještě ty dva bonusy. To znamená ta jednička a... Ještě něco tam bylo. To esko. Jo.
Jenže já tam nikdy nebudu s tím balónem. Tak aspoň takhle. Tak, oříznu to. Tak, Toilet Kids. Záchodoví děti. Dobrý název. Tohle jsou záchodoví děti, jo. Můžu házet bombičky a střílet. Nemůžu sebrat, můžu to zbombardovat. Nějaký zlatý lejna, nebo co to je? Jo. Já mám 10 lejn. To mám asi zbombardovat. 11, 12, aha. Hele, záchod. Japonský záchod jsem ho nezbombardoval. Je to tady nějak moc hnědý. Co to je pro Vasaru? Pavouci. Pavouk se zadkem. To je zajímavá věc. Do tohohle jsem pálil. No. Smradlavá hra. Divný teda. Dost divný. Pavouk s lidským zadkem, nebo co to mělo být. Nevím. Ale každopádně jsou to letadla. Z 92. Já jsem vystartoval ze záchodu. Pane bože. No to se mi snad zdá. Tady ty zlatý lejna jsou ještě aspoň hezký. To radši nechám tady u toho. Oříznout, přidat. Tora Eno Michi. Tiger Road. Nějaký naštvaný plešoun. To je nějaký pokládek. Musím rozbít. A tak to je mi povědomí, takže to jsem asi už přidával. Takže to vypínám, googlím. Tiger Road, no ono se to tak i pomenovalo. To už tam je. Tohle je druhý level, myslím. Počkat. Takže nic. Toy Shop Boys. Dobrá zpráva je, že to má skóre. Jde to pro dva hráče. Pro dva hráče najednou? Ne. Střídavě. Jo, když zmáčknu druhý tlačítko, tak se vyměním. Můžu vyměnit toho prdělu, který bude hlavní. Ten na to nedošáhne. Tenhle banáňák je nejlepší. Oni to sice nejsou banány, ale jsou to bumerangy, ale vypadá to jako banán. Proč jsem zlatý? Jsem něco zebral. Dvojí banány. Já tomu budu říkat banány. Ale to není moc dobrý. Oni když se nemůžou trefit, tak já nemůžu střílet teďka. Což to změním na tohle. Takový zameták. Tohle je normální střílečka. Držet nestačí, musím mačkat. Sejmul jsem celou letku, dostal jsem bonus 1000. Tak se mi to líbí. Au. Jsem schytal nějakou ránu a žiju. Mám power. Ten blikal. Mohl mi něco dát. Co je tohle za hmyzáky? Nechte mě. Au. No, teďka mám takovýhle flusátko.
Radši si vemu banány. Kytky se smajlíkem se slunečníma brýlema. Tomu říkám nepřítel. Já myslel, že to mám zebra, ona to byla nějaká nepřátelská divná střela. No, vidíš, blejkal a něco mi dal. Au, ještě žiju, dobrý. Rychlost mám na dvojce, power na nula. Mám jednoduchý banány. Když seberu power, budu mít dvojitý. Tohle mě sejmulo, ten lístek. Nebo já jsem to sebral úmyslně. Tamhle bliká, dostanu power. Mám dvojitý. Tohle nevím co, to je asi rychlost. A tohle je zlatost. Já chci ještě tři powery. Měl maximum. Ale proč to zalítlo, když tam byl power? Zalítlo to za obra? Já jsem nějaký betonovej. Proč jsem betonovej? Nechci. To jsem prostě betonovej. No, všechno. Au. A teď mě něco trefí. A je po mně. Power, dobrý. No, mám pořád dva marány, ale lítají nějak šikmo. Mají větší rozptyl. Ještě dva powery. Já chci trojitý banány. Dej to sem, tak. No, furt nic. Žádný trojitý banány, jak to? To bylo zpomalení rychlosti, to jsem nechtěl. Hlavně beruchy, ať nestřílej. Formule, co to je? Sejmu všechno, ale kulka. Fuj, nenápadná. Závodní auta po mně střílej. To jsou, to je svět dneska. Ježišmarja. Ne. Ještě jeden power, já chci trojitý banány, dejte mi power. Ještě se podívám, jak vypadá tohle velký, tohle má taky rozptyl. Tím si to nechám, ne, dobře, tak budu banánovat furt. Už tady nejsou powery, sakra. Co se tady schovává tenhle ten tank, co to je? To zametu. Rychlost, ten či pryč, ten vystřelí. Jsem zlatý, asi nesmrtelný. Tohle zase zametá jenom venku. Když jsem tady, ale zametá to i střely, mám takový pocit. Že jo, no jo. Už jsem zase zbetonovatěl. Zase tyhle ty závodní nebezpečný auta. Nemám si vzít radši banány. Možná by to vyřešil líp, já už jsem schytal střelu, už nejsem betonový, už jsem po smrti skoro. Stačí jedna rána. Tady byl power, mohl jsem vidět, jestli budu mít nějaký dárečky. Já žiju. Ale nemám žádný powery, no tak to je naprd. Já jsem mohl zjistit, jestli budu mít trojitý banány a paradlajs. Rychlost dolů nechci. Když si vemu tady ten zameták, tak mě nic netrefí, ne, když budu zametat střely kolem sebe. Tohle je asi nejúčinnější. No, ty beruchy padají jak mouchy. Už. Au. Jsem se do toho nějak zažral. Takže, jsou to letadla, má to skóre, má to všechno letadla. Jaký to má rok výroby, to se asi nedozvím. Jsem to dal pro dva hráče, ale to je na střídačku. Nebo jak to je, sakra? Jsem možná hrál za oba. Já jsem to dal pro dva. Proto jsem měl tolik životů asi. Jo, takže 90. 90 a teď nějaký. Že bych to vzal s tím mečem. Já to vemu s těma bumerangama. Tady je vidět všechno. Tak.
triky. Nějaký triky tady bude někdo zkoušet. Ježišmarja, to už jsem někde viděl. Tohle už jsem taky někde viděl, už to můžu vypnout. Protože to je už přidaný. To už je přidaný. Chtěl jsem říct, že buď je to přidaný, nebo zakázaný. Počkat. A jmenuje se to jinak. A to je jedno. Ne, triky kick, no. Tak. Cupary. To rozcupuju. Že to je nějaký sumo. To nebude mít skóre. To už jsem taky viděl. Teď si můžu nakonfigurovat člověka, držku, obočí, hlavu. Urychlím to, protože to tady zamete. No, nemá to skóre. Nemá skóre a je to sumo. Co je tohle? Hrozně dlouhý název hry. Učitel? Ježišmarja. Co to je? Takový grafy. Tak to ne. Nerozumím nejen jazyku. TV Sports Basketball. Není to ta střílečka náhodou? Asi těžko. Exhibice. Tak to. Basketbal, fotbal, hokej, tak to můžu vynechat. Basketbal můžu vynechat. Ale už jsem skoro na konci. To dotáhnu. Tak nějaká Valkýra. Trošku mi to vypaluje v oči. 90. Jsem nějaký Viking paroháč, ne? Nebo co to je? Mě schodili z obláčku, co jste to dovolili. To je takzvaná sek střílečka. Tady to jsem. Nemám tady nějaký XP. Takže XP by se dali počítat. Co ta žába tady kouká? Co mi se jmu? Tak co když umřu? Je tam nějaký bonus. 45 goldů. Počkat. Expu 600 a když ho zabiju, tyhle ty dva, za každýho mám stovku. Dobrý, takže teďka když umřu, žába mě tady přerazí. Já se můžu, nemůžu. Tak tyhle mě zabijou, to urychlím. Game over. A teď už nezjistím ale expy, to je právě ten problém. By se dali počítat, no a to je konec, no. Je blbý. Takže to nemá skóre. Veligues, taktický gladiátor. Tak to už jsem přidával. Už jsem přidával, tady jsem se otočil, neuměl jsem se otočit zase nazpátek. Jak se to jmenuje? Asi stejně. To vypadá. Jo, jmenuje se to stejně. Takže to nic. Victory Run. Auta. Kola si nakoupím, tak tohle jsem už asi taky hrál. Jo, tam je v dál.
krátce Eiffelovka. Teď se bude měnit, jak pojedu, tak se bude stmívat a tak. Mám takový dojem, jestli je to ono. Jo, a tady můžu řadit. Dokonce nejenom low, high, ale normálně. Jo, a jsou tady ty velký nákladňáky. Tak to už jsem to. Už jsem to zamítnul, anebo už je to tam přidané. Vigilante. Super hra a perfektní konverze. Se musím ještě jednou podívat, tak je to krásný. Z hracích automatů. Perfektní grafika. Je to trochu osekaný, ale jinak je to perfektní. Violent Soldier. Nemá rok. Ale to jsem taky tady měl. Co to je? Aspoň mám ten dojem. Myslím si, že jo, ale nevím. Radši nepolezu moc blízko, ale naváděčky. O, můžu odevřít zobák. K čemu mi to je? Jo, že střílím různě. Aha. Ale za to menší kadencí. Tak pojďte. Ale tohle myslím, že už tady máme. Violent. Tak se to jmenuje jinak. Jak pak se to jmenuje? Sinistron. Bude stačit Sinis. Jo, je to tam. Takže jaký nic. Wolfjet. Taky povědomí. Rovnou to vygooglím, než to budu spouštět. PC Engine. Že by to tam nebylo. By to byly jenom podobné hry. Vypadá, že to tam není. A už jsem tam podobný, aspoň dvě takovýhle hry přidával. Ale asi to byly jiný teda. Tak dobře. Tak já to zkusím. Jo, tak tohle jsem teda nehrál. To teda ne. Aspoň mám ten dojem teda. První dojem mám ten, že jsem to nehrál. Že tady tamhle mám co, to chci sebrat. Ne, proč jsem nejel rovně, kdybych to dal? Radši se nebudu pouštět na nějaký velký výpravy. Tak a ještě to takhle můžu... Ne, radši jsem to měl takhle zavřít. Já jsem to chtěl takhle tady přepojit. Tak. Je tam nějaký obrázek. Kolik procent potřebuji? 96, jo. Jsem nedal ani jeden level. Ale dobře. To bude logická. 89. Skóre to má. To je někde, když budu v cestě. Já jsem tam viděl nějaký druhý okýnko, že by dva hrály na jednou, to asi ne. Ne. Nic. Dobrý. Takže můžu pokračovat dál. A už jsem na konci. V-Ring. Double Rings. To bude střílečka. Jo. Vypadá to tak. A tu jsem nehrál. Aspoň si myslím, že ne. Ty výbuchy jsou matoucí. Vypadá jako, že ten nepřítel furt žije.
A on přitom vybuchuje. Hele, jaký oko. Žlutý, zelený, červený. Co to je? Já nepotřebuju tady to kolečko okolo sebe, já potřebuju spíš dvojitý střely. Tak asi modrý. O! Oh. Pěkný, pěkný laser. Ty výbuchy jsou fakt matoucí. Červený. Zase tyhle ty ne, to jsem udělal blbě. Čekaj, když hodím bombu, mám nějakou bombu? Nemám. Ale můžu si přepínat rychlosti zase. Jako to už bylo u jedné hry. Jo, 1, 2, 3. No, teď jsem se tady přizabil. Teď si to nám jedničku. Stačí. Oni se jmul. Já chci fialový. Tyhle střely mi připomínají hru Zero Wing. To vypadá na nějaký obose. Tady načuhuje. Takže, ale já ho asi těžko sejmu. Jak to, že mi to došlo? Že by mi to... Něco by mi to zničilo, nebo co? Když mě někdo trefí, jak mi zničí power up. Nebo jak si to mám vysvětlovat? Tohle je taky podobný ze Zero Wingu. To je nějaký podezřelý. No jo, oni mě trefí a sebere mi to power up. Tak to se vsadím, že to se Zero Wingem má něco společného. Protože ta grafika je podobná. Boss. Ty děla budou určitě střílet. Oh, toto umřelo rychle. Ale ta viditelnost těch nepřátelských střel je vůbec divná. To sejmu. To bylo jednoduchý. Tady s tou zbraní teda. Co to je? To vypadá divně. Ti vetřelci. Muchy. Si vemu zase modrou, si to zvládnu. Co to je? Jak to, že mám tohleto? Já myslel, že mi to vylepší laser a ono prd. Možná se to změnilo, než jsem to sebral, ono se to rychle mění. Ale modrá. No, já jsem si vzal určitě tu za tou modrou. Tuhle. No, teď jsem si ji vzal po druhý a vypadá to, že... Ne, dobrý. Můžu hodit bombu. Tady si vlastně přepínám jenom tu rychlost, tady žádný bomby nejsou, tak já se změním. Do prčic, no tak teď si nevzal vůbec nic. Otazník. Co to je? Takový bombopal. Ty vado. Co to? Ne, oni mi to zničili, jsem se to nestihl užít, když jsem byl v té úzké chodbě. No tak tohle jsou úplně neviditelné střely teda. Šedivý na hnědým pozadí. No, kdybych šel spodem, tak bych se tam nemusel takhle prokousávat, ale zase tam víc nepřátel. No, tohle se mi asi stane osudným, jak tak koukám. Ne, dobrý. Tohle parchanta jsem sejmul. Tady si mu novou zbraň. O, zelenou jsem ještě neměl. Vypadá dobře. Tohle není nepřítel. Takže bych si vzal jinou. Zelenou po druhý. No, tady jsou prostě jenom jedny zbraně. Nejdou vylepšovat. Pak je tohle, to vypadá jako na bose. Jsem to sejmul, ani neví jak. Co teď?
Kam teď mám střílet? Když se mi hodilo vědět. Asi nikam. Asi prostě tady musím kuchat tady ty koule. To se mi nějak nezdá. To střeba do držky. Už je mrtvej. Dobrý. Ještě mám dva životy. Oh. Voda dole nahoře a prší. Tak jako grafika celkem pěkná. Jenom ty střely jsou tak blbě vidět. Tak to, že tady to hrozně nepřehledný. Co se tohle? Tam čvachtnul do té vody pěkně. No, tady budou zase jiný střely. Já nevím, jestli si je mám brát. Já vůbec asi jiný nechci. Tak asi si je nevím. A proč jich tady tolik? Tak si je vemu dobře. Mám zase to samý. No kdybych tady měl to normální flusátko, tak teda nevím, co bych dělal. Asi bych umřel. Co se za chvíli určitě stane. Tohle je nějaká hodně silná zbraň, se mi zdá. Ale čvachtne do vody. Co to bylo? Extra stage, já jsem se dostal někam do nějaký tajný. Červená voda. Tudy asi nemůžu. Radši půjdu tudy. Jak to čvachtá? Ne, ne čvachtá. Tam něco vybuchovalo. Aha. Sakra, přes ty mraky prd vidím. Nebude tady něco vyskakovat? Bude! Já to věděl! Ježiši! Tam byla střela, zase tam nemohu vyhnout. No, bonus stage a zabíjí mě to tady. To by mě mělo vykopnout. Co mě zabilo? To je mrak. Mrak mě nemohl... Člověk si v pohodě hraje takovou dobu a pak nejdu prd ještě v bonusovce. Tak to jsem rozhodně nehrál. Letadla. 90. Tu bonusovku tam dát nebudu. Ale dám tam to modrý, kde jsou ty... Ale myslím si, že kdybych neměl tuhle zelenou zbraň, že bych se nedostal tak daleko. Možná bych nezabil ani toho bose. Kdybych tam měl to flusátko. Tohle bych tam mohl dát. Tak tady nějaký B. Takhle, že bych to dal. A jo. Ty nepřátelé tam stejně moc nejsou vidět, ne? Aha. Tady je aspoň vidět B. Tak. Dobrý. Mahjong. Můžu vypnout. Wallaby. Kangaroo race. Kangaroo. Co to je? Ježiš, králíka si vyberu. Bílýho králíka. Podepíšu se AA. Modoru. Nevím, co to je. Suzu. Susuzu, taky nevím, co je. Ovary, konec, dobrý. Tohle je závod, jo. Co mi řekneš, ty králíku? Zase nemůžu chodit čikmo. Nerozumím jazyku. Smula. A ještě to nemá skóre. Winning shot. To bude nějaký sport. Proč já mám vždycky pravdu jednou za 100 let? Tak to je golf. Wonder Momo. Co pak to je?
to mělo být. Pojď sem. Půjdu doprava. A počkat. Tak tohle je nějaký problém, co to je za monstra? Když je takováhle ploštinovka, vítr nakopnu, ne, tak to nenakopnu. Co to je? Aha. A jde se do na nějakou stranu, tak když tak... Taková grafika. Tak správně bych měl být v prostředku pořád s tou postavou. A ne úplně u kraje. Že nevidím, já takhle popojdu a teď nevidím, co mě tam čeká. Měl být tady v prostředku a mělo by se to posouvat. Jau. Co pod sem ty drony? V té době žádný drony neexistovaly. Já můžu jít ještě dál? Nemůžu. Nech mě být, sakra. Hele, vítr, dej mi. Tak. S větrem to jde krásně. Tady odprásknu všechny. Asi ne. Pusťte mě. Pryč, já jdu pryč. No, teď když tady něco vybavne. Nemám šanci zareagovat, co to je. To bude zase nějaký na motivě anime, ne? Který jsem nikdy neviděl. Tohle potřebuji sejmout toho parchanta lítacího. Tak. Ježiš, on je tam novej. Já umřu. Hele, tenhle už bliká. Tady bych ho dělal tak. A jdu do dalšího. Dobrý. A co to je za žánr? Tohle to není mlátička, plošinovka, nic. Spíš mlátička, no. Taková divná. Asi. Byl tam nepřítel, který se musel umlátit. Tak je to asi mlátička, no. Jak já vyskočím vysoko? Takhle. Tak. Pošlete na mě zase nějakýho bose. Au. Hodně zvláštní hra. Game over. Wonder Momo. Takže to bude mlátička. A tady nebude zase rok výroby, no jo. Takže musíme googlit. 87, to je divný. 89, to už zní líp. Takže 89. Tohle by to mohlo být. Přidat. Tak. Volejbal. To bude zase ten z boku, no to je jedno, jaký to bude, protože stejně nepůjde hrát. Ani ho nebudu umět spustit. Volejbal na trávě. No. Nemá smysl, nemá skóre. No, ale vlastně sport to tam ani nemusím dávat. Co je tohle? To budou nějaký závody. Nějaký okruh. Sakra jsem to tak rychle přepnul, že tam nebude rok. Ale to je jedno, já to stejně nebudu přidávat, tak jsem to nemusel ukončovat. Protože to budou závody. 91. To spíš vypadá na nějaký manažer. No, tak to bude spíš manažer. Nepřidat. Jockey. To budou koně. No jo. No tak to taky vůbec.
podepíšu. Prší. Já jsem to dokázal odstartovat. Co jsem já jsem ten červený. Utíkej. Musím ho takhle nakopat. On se tady zatáčí. On neběží, když ho nemlátím. Nebo co to tam dělám. Ale toho asi toho ne. Vyšťavím. No přidej, předetě. Já jsem první. A jak přestanu, tak on taky přestane. No a tam mi dochází. Já jsem dal první. Total 400 něčeho. Kdybych věděl, že jsou to body. Že oni to můžou být prachy nějaký. Nebo kdo ví co. To se resetuje. Tohle v životě stejně nikdo neumí spustit ani. Nerozumím jazyku, bohužel no. Zase tohle Xevious. A ještě nějaký podtitul divný. Jsem taky hrál na Commodore 64. Tohle bude něco jiného. To bude nějaký. Ne, počkat, Xevious. Jsem to splet se Zaxonem. Tak tohle nevím, to jsem hrál na něčem jsem to hrál, určitě na automatech asi. Ježíš, zase sinusoidový útoky. To zbombarduju. Ten trůhelník asi zbombardovat už nejde. Ale co to je? Skore to má, dobrý. Tady zbombarduju tyhle koule. Jo, oni ještě střílejí, já myslím. Hele, ty trůhelníky jdou taky sejmout. Dejte mi to, nevím, co to je, ale chci to. Odprásknu. Tam něco jede po zemi, to taky. To nestihnu. Mě to ujelo. Tak, tyhle střílny aspoň oddělám. Dobrý. R, co je to R? Asi, že to střílí samo teď. No, ale pomalu. Asi střílelo vodu jak živa, takhle pomalu. Au. To už bylo moc střel na mě. No, střílí to samo, ale když mačkám, tak to střílí rychlejš. Tohle nepůjde odpálit, tenhle velký půjde. Dobře, co tohle, to mi dá bonus. Tak nechám, ať to střílí takhle samo, ať se tady neumačkám zbytečně, když po nic nejde. To nejde zabít, když je to zavřený. No, ty nepřátelé, jako, taky to mohly být nějaký raketky. A ne jenom takový zvláštní UFO. Dej mi to, on mi ujel. Tam mi to něco dalo. Co to je? Boss? Padampa. Mě zabil. Tak tohle střílet tu bombu, házet si dolů, nejde střílet rychlejš. Pojď sem. Tak. Kde je ten boss? Jsem na něj připravený. To bylo nebezpečný, ale mě to sejmulo. Oni se tam připravují v rohu a pak vypálej. Pokud je nechám. Radši jdu pryč. V. R. R. Vůbec nic mi to nedává, podle mě. Tak, a tady je boss.
Já jsem ho trefil tak maximálně dvakrát. Se nedá stíhat, přece je tohleto tady. No, tak. Já ho zabil. Teď už bouchal. Do prčic. Takový kus mě to pošle dozadu. Zase základní pravidlo porušený. Když umřu, mám pokračovat tam, kde jsem byl. Nemůžu tam vletět, že tam ukazuje takový vstup, jakoby. Letěl se nám budou útočit. Oni neútočí na mě, oni útočí prostě do středu. Dobrý, no. Tak toho bossa asi nesejmu. Nesejmu si ani už tohle. Tak bojí se mě tady ty koule, anebo sami odlítnou? Ne, oni se mě bojí. Až když pod ně projedu, tak zdrhnou. Teď k ním nepojedu. A teď jo. A zdrhnou. No a teď mi zdrhlo i tamhle to bonusový. Tamhle ty nechám, oni vystřelej teď. Tak. Ale to nevystřelí po mně. Už to neotestuju zase. Tady musím střílet spíš po těch střílnách. Zase ten bonusák mi prolít, ale to je jedno. No tady už začínají ty koule, co jsou tady u bose. Tak a je to. Jsem se soustředil jenom na něj. Žádný blbnutí a bylo. No tím to vypadá teda stejně. Au, ta koule mě odpráskla. Koule přece nestřílí, ne? Jenom když je to střílna, tak tohle jsou střílny. Já vím, že jsi střílna, ale nemůžu s tím nic udělat, no. Game over. No dobře. Radši se podívám, jestli to tam není, ale není. Takže letadla. Z jakýho roku? 90. A dáme tam třeba tady ten screenshot. Takhle. Tak. A pak je tady Yokai do Čuky, nebo co to je? Něco starého. To už hraju. Takhle by to mělo vypadat. Money, zase to nemá skóre. Tady 5 kilo. Já chci to 5 kilo. To připomněla ta muzika Dyna Blaster. Ale jenom mi to připomněla. Já to neseberu. Tak. Ale on mě to nezabíjí. Ta voda. Co to tady je? Jsem ho zašláp. Ne. Já jdu radši rychle, tady přeskáču, tak. To nebylo dobrý. No, já do těch peněz dostávám nějak hodně, podle mě tady nebude na to shop sakra. Žába. A nebo bude. A je. 1000, mám 4700. Chci to. Ale sakra, dá se to utratit. Jsem to prohrál, neutratil. No. Nechci hrát kostky. Tak to nemá skóre, to je blbý. Vypadá to zajímavě, ale nemá skóre. Victoria Life. Tak co pak? Ej, začíná to podpisem, tak to bude zlý. Nemůžu nic dělat? Hejbat se nemůžu. Start nefunguje.
Select nefunguje. Nic nefunguje. Znova. Máčnu start. Tak se musím podepsat. Dobře. Podepsáno. A už nejde nic dělat. Teď. Nejde spustit. Teď co je novější v 1.5 nebo tohle. Zero for Champ. 91. To bude stejně nějaký box. Ne, to budou auta. Story. Ne, tak to bude RPGčko. Ne, tak to bude manager. Tak nevím, co to bude. Každopádně nerozumím jazyku. Ať je to, co je to. A poslední Zipunk. Je. To je hezký. To vypadá na logickou hru. Já jsem tady dole. Co to bylo? Tohle si vemu. Hele, slon je nahoře. Aha, můžu i vyrábět ty kostičky. To udělám takhle. Si vemu. Jsi nebezpečný, že bych tě zabil. Spad na hlavu. Takhle, co to? Jsem hodil něco. Ty oheň, mě to nezabije. To moje, můj oheň. Tak. No a teď, jak to tam? Jo, hlavou můžu rozbít vlastně. Sloni, vy jste hodný, že jo? Dva slony a jdu do exitu. Hezký. Co to? Room 2. Jo, já jsem dole. Tohle nemůžu... Ne. Tak, tady ty spadneš na hlavu. Tak, dobrý. Dáš mi něco? Co je tohle? Si seberu. Já tam life mi uniká. Jau, on na mě šáhnul, i když byl na svojí kostičce. To přehnal teda. Ty spadni na hlavu. Tak. Já si vemu zase. To mi nedává ani skóre. Co když tam hodím ten oheň? Já nemám oheň. Sakra. A takhle. Já musím dát kostičku a pak mu ji podseknu a spadne na hlavu a je to. Udělám to samý. A jenže jsem sem neměl jít a jsem měl jít vedle. Je to. No, teď už tam mám připravenou cestu. A tady žádný sloni nejsou. Puzzle, nebo co to je? Room 3. Pak bude určitě něco jiného. To se mi líbí, to je pěkný. Kde jsem? Tady. Už se vidím. No a co mám udělat tady s tím? Když nemám oheň. On mi to ničí. Parchant jeden. Já jsem mu spadl na hlavu. Měl jsem nejdřív spadnout a pak seknout. Tohle tady odseknu, ať se tady můžu hejbat. Tak to nejde. Game over. Sakra, oni jdou asi zabíjet jenom pouštěním na hlavu. Protože já když seknu, tak vlastně neseknu. Já vytvořím tu kostičku.
nezjistím, co bylo po třetí. A nevím, proč vlastně jsem si vymyslel, že po třetí místnosti něco bude. Neříkejte mi, že mi neřeknete rok. Řeknete 90. 90 a co to bude? To bude Bludišťovka. Tak a já si... Co? Počkat. Krysí podlaha. Nebo to patro. Takhle, že jsem to rozsekal, to tam dám. Takže všechno víme. Přidat. No a to je všechno k PC Engineu. Takže příště budu přidávat hry k něčemu jinému. Tak. Takže pro teďka to ukončím. Přihlásím se asi zase příště někdy. Ještě nevím teda s jakou platformou. To s tou uvidím. Tak čau.